Regionálna obec Slovákov usporiadala dnes 5. ročník Československého bálu, ktorý prebieha tu v Hradeckom Adalbertínu. Tento bál poriadame pod záštitou primátora mesta Hradca Králové a pod záštitou družobného mesta Banskej Bystrice a za účasti primátora Banskej Bystrice. Každý spolek se vyznačuje určitou tradicí, tady teče borovička proudem, takže je to i dobrá zpráva pro Čechy, kteří na Slovensku třeba nikdy nebyli, aby viděli, jak se umí bavit Slováci. Já si myslím, že tady je krásná pohoda a krásná atmosféra. Hradec Králové je naše družobné mesto. Ja si myslím, že je to symbolika, pretože dnes sa tu koná takisto bál, ktorý hovorí o československom priateľstve. Takže to je hlavný motív a samozrejme, že tie vzťahy sú tak silné medzi oboma mestami, že patrí sa prísť na takúto udalosť. Já myslím, že to je velmi příjemná atmosféra. Já mám mezi Slováky spoustu přátel a musím říci, že se známe i s primátorem Banské Bystrice, který přijel a spolu s panem Divíškem, primátorem Hradce, sedíme u jednoho stolu a je to výborná zábava. Já se musím přiznat, že jsem tady poprvé a je to skutečně příjemné překvapení. Já jsem ani netušil, že je tady tolik Slováků a že je tak silná komunita, která má takovou sílu, takový náboj, aby prostě poukazovala na tu československou vzájemnost a na to, co spolu máme v historii, a jsem moc rád, že to funguje.